Děkuji, paní místopředsedkyně. Trochu mě mrzí, že pan premiér odešel. Ne, je tady. Už ho vidím, děkuju. No, já děkuji panu premiérovi za hezkou statistiku, ale to vůbec neříká nic o tom, jaká je pozice české vlády vůči té krizi, která je provázena právě tou velkou migrací. Vy jste, pane premiére, hovořil o tom, že je potřeba obrana schengenského prostoru a že pro schengenský prostor platí určitá pravidla. No a to by museli platit. Ty neplatí, protože schengenský prostor není zabezpečen a místo toho, aby jsme za 6 miliard euro aktivovali jednotlivé země, které mají na starost hranici schengenského prostoru, například Slovensko s Ukrajinou, nebo Řecko s Tureckem, či Itálii s Libyí nebo Egyptem, tak dáváme peníze do Turecka a hrozně si libujeme nad tím, že sem Turci nepustili další migranty. Takže migrační krize probíhá jiným způsobem. Vrátili jsme se na trasu z Libye do Itálie a Itálie čelí dalšímu náporu, stejně tak jako ostatní země, včetně Řecka, ale z jiného směru. To nemění tu pozici, protože Evropská unie, včetně České republiky, neřeší to základní. To znamená příčinu krize. O tom jste, pane premiére, neřekl ani slovo. To mě mrzí ze všeho nejvíc, protože migrační vlnu můžeme zastavit, zpomalit a podobně, ale nemůžeme ji řešit bez řešení toho problému. Na čí stranu jsme se přidali jako Česká republika? Na stranu Turecka, které nám vyhrožuje a vydírá nás, nebo jsme se přidali na stranu těch, kteří to řešit nechtějí? V tomto ohledu je mi opravdu líto, ale ani na zasedání NATO ve Varšavě jste neřekli a nevyvrátili panu Stoltenbergovi jeho úplně nesmyslná slova. Dovolte, abych citoval. Pan generální tajemník Jens Stoltenberg řekl: pokud se týká operace NATO ve východní části Egejského moře, pak raději vyčkejme. Je otázkou, zdali přinese opakování slavné italské operace mezi Libyí a Itálií. Prosím vás, to jste mu nemohli říct, že to je úplně smrtící pro Evropu? Že tedy v tom případě NATO nemá žádný smysl? To jste mu nemohli říct, že v tom případě neplní to základní, co od něj občané České republiky očekávali? Vždyť se stalo samotným prohlášením generálního tajemníka NATO absolutně zbytečné. Protože nechrání ten prostor, který chránit má. A jestliže to neumíme říct, tak nám vysvětlete, ne jako politikům, ale vysvětlete nám jako občanům České republiky, proč tam setrváváme. K čemu nám to je dobré? A proč si pochvalujeme, jak dopadl varšavský summit? Vždyť to dopadlo fiaskem. Vždyť nedošlo k žádné shodě mezi Tureckem a Řeckem. Nedošlo k žádnému kroku, který by vedl k posílení bezpečnosti občanů Evropy, toho schengenského prostoru, o kterém se tak hezky mluvil, pane premiére. Jestliže tedy neplatí pravidla toho schengenského prostoru, protože ta vnější hranice není chráněna a jednotlivé země, já se jim nedivím, nerad bych si to představoval, že tady znovu tedy budeme vytvářet vnitřní hranice, protože to by opravdu vedlo k tomu, že Evropská unie se rozpadne, nebudeme muset z ničeho vystupovat, nebude žádný Czexit a Brexit bude dávno zapomenut, protože v podstatě to, co se očekává od Bruselu, ať už teda z pohledu Evropské unie nebo od NATO, tak je, že bude chráněna vnější hranice. A ta chráněna není. Proto jsme neudělali, promiňte mi, jako Česká republika, v tom, co nám vykládali, jak na to budeme mít vliv, nic. A ta slova generálního tajemníka NATO jasně dokazují, že NATO neslouží zájmům evropských členských zemí, že slouží něčemu jinému, že slouží chaosu v Evropě a k tomu, aby se opakovala situace, která tady byla za první světové války, za druhé světové války, že válčiště bylo v Evropě a vydělávali na tom americké koncerny. No to přeci ale není možné.
Přeci nejsme po 100 letech zpátky někde, kde budeme platit my životy občanů České republiky za to, že někdo bude vydělávat. To nemůžete myslet vážně. Prosím tedy, pane premiére, abychom se vrátili k tomu, že ano, existuje migrační krize, my musíme řešit jak následky, ale zejména příčiny. Já chci vědět, jakým způsobem Česká republika se bude podílet na řešení příčin té migrační krize. To znamená o válce v Sýrii, o tom, jestli budeme nebo nebudeme v rámci například středomořské iniciativy Evropské unie řešit situaci v Libyi, aby tam bylo vůbec kým jednat. Jestli tam bude nějaký pronajatý prostor u nějakého přístavu, kam se budou moci vracet migranti, aby se neutopili v moři, ale aby také nezaplavovali Evropu. To přeci si zásadní otázka. Tu mi pokládají lidé každé pondělí v poslanecké kanceláři a já na ní neumím odpovědět těmi slovy, který jste tady řekl. Že máme ve statistice tolik Ukrajinců, tolik Kubánců, tolik Číňanů a tak dále. To neřeší tu otázku, které se lidé obávají. Protože samotné přerozdělení v těch kvótách se zase má obejít. Má se obejít absolutně nesmyslným řešením, kdy Evropská komise z našich peněz, které jsme tam odvedli, nám dá 10 000 euro na jednoho migranta. No to jsme se zbláznili? To znamená, že oni řeknou, ale my vám to platíme. Kde ty peníze těch 10 000 euro na jednoho migranta vezmou, jaké jednotlivé projekty Evropské unie budou zrušeny, jaké budou omezeny a co s tím budeme dělat? Jestli budeme ty peníze dostávat na to, že nám je sem vnutí. Proč jste, pane premiére, neodpověděl kancléřce Merkelové, když řekla, že se nejdřív spolkové země také bránily kvótám a nyní, že se nebrání? My nejsme žádná spolková země, my jsme suverénní stát, Angela Merkelová se tím provinila vůči českému národu. Měli jste to vrátit hned. Takovou drzost, kterou řekla Angela Merkelová, vám, pane premiére, jsem nezažil od žádného německého politika od doby, kdy jsem vůbec v politice. To si nedovolil opravdu ještě nikdo. A vy jste mlčel. Co pak je to možné? Tak prosím, pane premiére, ještě jednou. Já bych rád věděl, jakým způsobem se Česká republika na svých jednáních v rámci NATO, v rámci Evropské unie bude podílet na tom, že se bude řešit primárně příčiny krize, jakým způsobem budeme schopni a také ochotni se podílet na zajištění vnější hranice schengenského prostoru. Na to jste neodpověděl a vaše vystoupení mi připadá, promiňte mi, nedůstojné premiéra České republiky. Děkuji a nyní